Ahoj všichni. Jsem doktor Jana Nováková a dnes budeme analyzovat téma tajemství aktivace vlastního kolagenu v těle. 5 druhů zeleniny a 4 zlatá pravidla pro zdravé klouby a mladou pleť. Rád bych vám nejprve položil jednu otázku. Když teď chodíte nahoru a dolů po schodech, praskají vám kolena. Když se ráno probudíte, máte pocit, že vaše prsty nebo záda jsou stuhlá jako zrezivělý stroj a trvá dlouho, než se rozhýbou. Nebo když se podíváte do zrcadla a uvidíte vrásky kolem očí a povadlou pleť, povzdychnete si v duchu, ach, opravdu stárnu. Všechen kolagen zmizel. Pokud jste se poznali být jen v jedné z těchto situací, pak si dnes musíte na chvíli odložit, co máte v rukou, a trpělivě dokoukat toto video, protože se to netýká jen krásy, týká se to velké otázky. Zda budete moci cestovat po svých nohách v příštích 10, 20 letech, zda nebudete přidělávat starosti svým dětem, zda si budete moci důstojně užít stáří. V současné době se na trhu, ať už v lékárnách nebo v televizních reklamách, všude prodává kolagen, malá lahvička ústní tekutiny nebo několik plechovek prášku, které stojí tisíce korun. Prodejci vám říkají, jeste to, co potřebujete, pijte to a vaše tvář bude hladší a klouby lepší. Máme také starou tradici, jakmile se řekne doplnit kolagen, lidé začnou denně vařit vepřové nožičky, dusit kuřecí pařádky, vařit vývar z vepřových kůží. Myslí si, že co sní, to doplní, že tato kůže, kterou snědí, jim obnoví jejich vlastní tvář. Ale dnes bych vám v tomto videu chtěl říct něco, co se možná dotkne mnoha obchodníků, ale rozhodně to bude stát za vaše peníze. Nespěchejte s vytahováním peněženky a už vůbec nespěchejte s každodenním okusováním vepřových nožiček, pokud nerozumíte tomu, jak vaše tělo funguje. Ty velké peníze, které utratíte, vám možná vrátí jen hromadu drahé sladké vody, nebo dokonce hromadu tukových bomb, které vám zvýší krevní cukr a zablokují cévy. Viděl jsem příliš mnoho přátel, kterým se kolagen nedoplnil, ale místo toho se jim zhoršila dna. Pleť se nestáhla, ale místo toho se jim zvýšil cholesterol. Tohle není péče o zdraví, tohle je pěstování nemocí. Ve skutečnosti se ty nejlepší, lékařskou komunitou uznávané složky pro tvorbu kolagenu vůbec nenacházejí v těch krásně balených dárkových krabicích, ale na trhu u vás v sousedství, v té obyčejné zelenině za pár korun za kilo, kterou možná denně míjíte a ani si ji nevšimnete. Dnes vám odhalím 5 druhů zeleniny, které jsou lékařskou komunitou uznávány jako ty, které nejvíce aktivují schopnost těla produkovat vlastní kolagen. Jsou to přírodní kloubní maziva. Jsou to konzervační látky pro pokožku. Nejenže vám řeknu, o jakých 5 druhů zeleniny jde, ale co je důležitější, naučím vás, jak je jíst, protože špatný způsob stravování znehodnocuje živiny. Mnoho lidí je jí špatně. Není divu, že jedli zeleninu celý život a nemělo to žádný účinek a jejich tělo se stále zhoršovalo. Zejména na konci videa shrnu soubor zlatých pravidel pro opravu, což jsou zkušenosti, které mnozí lékaři shrnuli po letech klinické praxe a které mohou znásobit účinek této zeleniny 10krát. Pokud chcete v příštích 10-20 letech stále tančit, lézt po horách a objímat své vnoučata, pak si toto video rozhodně nenechte ujít do konce. Než začneme, pokud si myslíte, že dnešní sdílení je pro vás užitečné, zadejte prosím do komentářů 1 nebo napište zdraví a dlouhověkost. Každá vaše interakce umožní, aby toto video vidělo více starších přátel, kteří potřebují pomoc, což je samo o sobě zásluha, a zároveň je to pro mě největší motivace k neustálému aktualizování a odstraňování min. Dobře, už žádné okecávání, přejdeme rovnou k věci. Než oznámíme seznam těchto 5 druhů zeleniny, musíme si nejprve vzít lekci inženýrství lidského těla. Pokud nepochopíte tento princip, budete si v duchu odporovat, i když tuto zeleninu sníte. Mnoho lidí se mě ptá, doktor Nováku, říkáte, že vepřové nožičky jsou k ničemu. Naši předkové říkali, že co vypadá jako součást těla, to pomůže tělu. Všichni se mýlili. Přátelé, z hlediska tradiční české medicíny má princip, co vypadá jako součást těla, to pomůže tělu určitou logiku. Ale pokud jde o doplnění kolagenu, je v tom skutečně obrovský omyl. Musíme si představit tělo jako precizní supertovárnu. Kolagen je železobeton, který tato továrna vyrábí. V našem těle tvoří kolagen více než 30% celkového obsahu bílkovin, je jako obrovská, pevná síť. V
kostech je to lepidlo, které pevně uzamyká vápník a zabraňuje osteoporóze. V kloubní chrupavce je to pružinová matrace, která tlumí nárazy a zabraňuje tvrdému kontaktu kostí. V kůži je to lešení, které drží obličej a dodává mu plnost a pružnost, ale s věkem od 25 let. Účinnost této továrny klesá o 1,5% ročně, po 40 roce dochází k prudkému poklesu. Starší buňky dělníci v továrně jsou unavení a nemohou pracovat a aminokyseliny, suroviny, se také nedostávají dovnitř. V tomto okamžiku se původně pevná síť začne rozpadat a lešení se začne hroutit, na obličeji se to projevuje jako vrásky, na kloubech jako opotřebení a bolest. V tomto okamžiku jste zoufalí. Přivezete si vůz vepřových nožiček a kuřecích pařádků a chcete tuto síť opravit, ale víte, že kolagen ve vepřových nožičkách je velká molekula bílkoviny. Je to již hotový dům někoho jiného. Naše střeva, tento vstupní otvor, nemohou tak velké věci transportovat. Když jíme vepřové nožičky, náš trávicí systém je musí důkladně rozebrat, rozložit na nejmenší jednotky aminokyseliny a krátké peptidy. To je jako rozbít ten vůz vepřových nožiček na volný písek a cihlovou drť. A teď to nejdůležitější, když se tyto písčité aminokyseliny dostanou do krve. Tělo je velmi chytré, ale také velmi pragmatické. Prioritně pošle tyto živiny do srdce, mozku, jater a dalších nejdůležitějších orgánů pro udržení života. Co se týče těch vrásek na vašem obličeji a opotřebení kolen, z pohledu těla je to druhořadý projekt, který se vůbec neřadí. Takže kolagen, který sníte, se nakonec může stát vašimi svaly, může se spálit na energii a dokonce kvůli vysokému obsahu tuku v vepřových nožičkách se přímo stane tukem na vašem břiše, jen velmi málo z něj se skutečně znovu syntetizuje na kolagen a dostane se na váš obličej. Proto vám řeknu klíčovou myšlenku. Kolagen se nedoplní zvenčí, lze ho pouze vytvořit vlastním tělem. Nemusíme dodávat hotové výrobky, ale musíme pro tělo, tuto továrnu, udělat dvě věci. Za prvé, dodat nejkvalitnější a nejčistší suroviny, specifické aminokyseliny. Za druhé, a to je nejdůležitější, musíme poslat vedoucí inženýry a katalyzátory. Bez pokynů inženýrů a bez aktivace katalyzátorů, i kdyby byly suroviny hromadné, ti líní buněční dělníci by se nedali do práce. A těch 5 druhů zeleniny, které vám představím, je zázračných právě proto, že s sebou nesou špičkové inženýry a silné katalyzátory. Mohou přímo s bičem nutit ty líné buňky. Nespěte, hned se dejte do práce a produkujte kolagen. Chápete? To je hlavní důvod, proč bychom měli jíst tuto zeleninu. Dobře, teď se vydáme na trh, hledat prvního boha. První druh zeleniny, u nás v Česku mu říkáme brokolice. Bez ohledu na to, jak se mu říká, jeho postavení ve světě zeleniny je poměrně vysoké, dal jsem mu přezdívku, hlavní architekt kloubů. Proč se mu tak říká? Tady bych chtěl uvést jeden skutečný případ. Mám kamarádku, paní Kláru, 58 let, z Brna. Ráda si vařila husté vývary. Říkala mi, doktor Nováku, denně piju kostní vývar. Ale moje hustota kostí je stále nízká a diagnostikovali mi osteoporózu, navíc mi často krvácí dásně a kolena jsou slabá. Podíval jsem se na její jídelníček, samé masové vývary, téměř žádná tmavá zelenina, řekl jsem jí, jen samotné cihly nestačí. Chybí vám cement a ocelové pruty. Doporučil jsem jí, aby si každý oběd přidala talíř brokolice a dodržovala to půl roku. Nedávno na kontrolní prohlídce se trend poklesu hustoty jejich kostí zastavil, krvácení dásní už dávno zmizelo a celkově vypadala mnohem lépe. Důvod, proč brokolice může být architektem, je, že drží 2 trumfy. Trumf 1, je to super zásobárna vitamínu C. Mnoho přátel má mylnou představu, že k doplnění vitamínu C je třeba jíst citrony a pomeranče. Ve skutečnosti má brokolice ve stejné váze 4násobný obsah vitamínu C než rajčata a více než mnoho citrusových plodů. Jakou roli hraje vitamín C při syntéze kolagenu? Je to svářeč? Struktura kolagenu je velmi speciální. Je to lano složené ze 3 spirálových řetězců stočených dohromady. K pevnému spojení těchto 3 lan, aby se nerozpadla, je nezbytná účast vitamínu C na reakci hydroxylování. Pokud není dostatek vitamínu C, kolagen syntetizovaný tělem je jako nekvalitní stavba, má volnou strukturu a snadno se rozpadá. Proto námořníci v minulosti, kteří trpěli nedostatkem vitamínu C,
Dostávali kurděje, krváceli po celém těle, protože se rozpadly stěny cév. Takže konzumace brokolice zajišťuje vysokou kvalitu vašeho kolagenního inženýrství. Trump 2. Je to přenašeč vitamínu K. Toto mnoho lidí přehlíží. Starší lidé často doplňují vápník, ale ten se nedostane do kostí. Místo toho se dostane do cév a stane se z něj kámen nebo stvrdnutí. Vitamin K je ten přenašeč, který uchopí vápník do kostí, aktivuje osteokalcin a pevně fixuje vápník na kostře. Když jsou kosti tvrdé, chrupavky a vazy, které jsou na nich připevněny, mají oporu, ale paní Kláře to zpočátku taky nepomohlo, protože udělala chybu, kterou děláme všichni nejčastěji, převařila to. Mnoho lidí se bojí brouků v brokolici nebo pesticidů, takže ji hodí do vroucí vody a vaří ji 5-6 minut, nebo ji dokonce dusí v polévce. Přátelé, nikdy to nedělejte. Vitamin C je rozpustný ve vodě a extrémně citlivý na teplo. Tím vařením všichni vzácní svářeči umírají a rozpouštějí se ve vodě a vylévají se, co sníte, je jen mrtvá, bez života vláknina. Takže, jak jíst správně? Poslouchejte tyto 3 kroky. První krok. Čištění má své tajemství. Brokolice má skutečně složitou strukturu a snadno se v ní skrývají vajíčka hmyzu. Nepoužívejte čisticí prostředek, najděte velkou mísu, napusťte vodu, přidejte lžíci soli a lžíci mouky nebo škrobu, nakrájejte brokolici na malé růžičky, vhoďte je dovnitř a namočte na 10 minut, sůl zabije bakterie a vyžene malé brouky a mouka s absorpční silou nasaje špínu, poté důkladně opláchněte pod tekoucí vodou. Druhý krok, po nakrájení, nechte odstát. Po nakrájení ji hned nedávejte do hrnce, nechte ji 5 minut ležet na prkénku. To není pověra, to je věda. Brokolice obsahuje protirakovinný a proti stárnutí účinnou látku zvanou sulforafan. Ten se tvoří až po nakrájení a kontaktu se vzduchem. Prostřednictvím enzymatické reakce nechte ji dýchat 5 minut a výživová hodnota se zdvojnásobí. Třetí krok, rychle napařte nebo osmažte s vodou. Nejlepší způsob je napařit ji na páře. Po zapaření napařujte 3 až 4 minuty. Pokud ji rádi smažíte, použijte metodu smažení s vodou. Do hrnce dejte trochu oleje a trochu vody, přidejte brokolici, přikryjte pokličkou a duste 2 až 3 minuty. Když se voda odpaří, odklopte, posypte solí a vyjměte. Chceme takovou konzistenci, která je při zkousnutí ještě trochu křupavá a barva by měla být jasně zelená. Pokud zezelená do žluta a je měkká a povadlá, pak je to nepovedené. Čtvrtý krok. Přidejte trochu oleje. Po vyjmutí z hrnce pokapejte olivovým olejem, nebo posypte sezamem, nebo dokonce smíchejte s avokádem. Proč? Protože vitamin K je rozpustný v tucích. Bez oleje ho tělo nemůže absorbovat. A kvalitní tuky sami o sobě promazávají klouby. Zapamatujte si tyto 4 kroky a 1 brokolice, kterou sníte, se vyrovná 5, které sní ostatní. Druhá zelenina, která je také velmi známá, je špenát. Pokud je brokolice architektem odpovědným za stavbu, pak špenát je osobní strážce odpovědný za bezpečnost. Mnoho starších lidí se bojí jíst špenát. Z jednoho překvapivě shodného důvodu: mám dnu, mám ledvinové kameny, špenát a tofu se nesmí jíst dohromady, zemřu? Zde bych chtěl slavnostně vyvrátit tento mýtus. Je to skutečně obrovské nedorozumění, které špenátu křivdí. Nejprve si musíme uvědomit, proč špenát může chránit kolagen. Naše tělo je jako neustále pracující stroj a při práci vzniká odpad, kterému se říká volné radikály. Pro nás, starší lidi, se metabolismus zpomaluje, odpad se nevylučuje a volné radikály pak putují po těle. Nejraději napadají náš kolagen, štěpí kolagenová vlákna, oxidují je, způsobují skvrny na kůži a stárnutí chrupavky a špenát je králem antioxidantů mezi zeleninou. Obsahuje extrémně bohaté množství beta-karotenu, luteinu, zeaxantinu a vitamínu E. Tyto složky jsou jako silné hasicí přístroje, které mohou uhasit záněty v těle, přímo ničit volné radikály a chránit vaši chrupavku jako neprůstřelná vesta. Co je důležitější, špenát obsahuje železo a kyselinu listovou, které podporují tvorbu červených krvinek, což umožňuje krvi přenášet více kyslíku k výživě kloubů. Mnoho starších lidí má studená kolena, bojí se větru, což je ve skutečnosti jen špatné lokální prokrvení. Špenát je na to přesně
Kromě toho špenát obsahuje 2 klíčové aminokyseliny, prolin a glycin. Tyto názvy možná neznáte. Stačí vědět, že jsou to nejdůležitější stavební kameny kolagenové budovy. Špenát přímo dodává suroviny. Mnoho lidí se při konzumaci špenátu obává jednoho problému – kyseliny šťavelové. Ano, obsah kyseliny šťavelové ve špenátu je skutečně vysoký. Pokud se kyselina šťavelová přímo spojí s vápníkem v těle, skutečně se snadno tvoří oxaláty vápníku, což zvyšuje riziko ledvinových kamenů a také ovlivňuje vstřebávání vápníku. Ale řešení tohoto problému je až neuvěřitelně jednoduché. Blanšírování. Kyselina šťavelová je extrémně rozpustná ve vodě. Stačí ohřát velký hrnec vroucí vody a jakmile voda vře, vložte do ní omytý špenát. Počítejte v duchu 1, 2, 3 až do 60, tedy 1 minutu. Jakmile špenát změkne a změní barvu na tmavě zelenou, ihned ho vyjměte, propláchněte studenou vodou. Jen za tuto krátkou minutu se více než 80% kyseliny šťavelové rozpustí ve vroucí vodě a odteče a dobré věci ve špenátu, jako jsou lutein a karoten, zůstanou z větší části zachovány. Co se týče fámy, že špenát se nesmí jíst z tofu, je to typický pseudovědecký blud. Ve skutečnosti je blanšírovaný špenát z tofu skvělá kombinace, i kdyby ve špenátu zbylo trochu kyseliny šťavelové, spojí se s vápníkem z tofu ve vašem trávicím traktu a vytvoří oxaláty vápníku, které se usadí. Pozor, v trávicím traktu, ne v ledvinách. Tyto usazeniny se vyloučí stolicí, což naopak zabrání vstupu kyseliny šťavelové do krve a moči a ve skutečnosti snižuje riziko ledvinových kamenů, takže špenát z tofu je velmi vědecký pokrm pro doplnění vápníků a ochranu kolen. Jeste ho s důvěrou. Jelikož rádi pijeme polévky, doporučuji jednoduchou polévku, suroviny, hrst blanšírovaného špenátu, 2 vejce, kousek vepřových jater nebo plátky libového masa. Konkrétní postup, první krok, v hrnci přiveďte vodu k varu, přidejte nakrájená vepřová játra nebo libové maso a uvařte. Druhý krok, rozšlehejte vejce. Třetí krok, nakonec přidejte blanšírovaný špenát. Osolte. Kápněte pár kapek sezamového oleje a ihned vypněte oheň. Játra doplňují krev, vejce bílkoviny, špenát chrání kolagen. Tato miska polévky je nejlepším doplňkem pro klouby a je velmi vhodná pro starší lidi se špatnými zuby. Dále je na řadě třetí, velmi levná, ale často opomíjená zelenina, mrkev. Mnoho starších lidí ji také neradojí. Myslí si, že má zemitou chuť, ale pokud chcete, aby se vaše tělo znovu oživilo, chcete mít jasné oči a pružné klouby, mrkev je nezbytná. Říkám jí startovací klíč těla. Klíčovou zbraní mrkve je beta-karotén. Možná víte, že je dobrý pro oči po přeměně na vitamín a může zabránit šerosleposti, ale možná nevíte, jak důležitý je vitamín A pro syntézu kolagenu. Je to generální ředitel pro řízení růstu buněk. V naší kůži a kloubní synoviální membráně existuje typ buněk, zvaných fibroblasty. Můžete si je představit jako dělníky, kteří produkují kolagen. S věkem tito dělníci zleniví, nebo dokonce stávkují. Proto stárnutím naše kůže stenčuje a klouby se stávají křehkými. A vitamín A je ten předák, který dokáže tyto dělníky probudit, dokáže stimulovat fibroblasty k rychlejšímu dělení, zvýšit efektivitu práce a tím zvýšit produkci kolagenu. Kromě toho polyfenoly v mrkvi mají silné protizánětlivé účinky. Mnoho bolestí kloubů u starších lidí ve skutečnosti není způsobeno opotřebením kostí, ale aseptickým zánětem, otokem a kloubní tekutinou v kloubní dutině. Karoten v mrkvi může pomoci tyto záněty odstranit a zmírnit bolest. Měl jsem starého přítele pana Nováka, byl to inženýr v důchodu. Dříve přetěžoval oči a teď v stáří nejenže měl rozmazané vidění, ale také mu hromadila voda v koleni. Doporučil jsem mu, aby jedl mrkev 3krát týdně. A teď to nejdůležitější. Dříve ji jedl syrovou, jako by okusoval ovoce. Říkal, že je tak křupavá. Řekl jsem mu, pane Nováku, takhle to jíte. Všechny živiny se plýtvají, je to, jako byste nic nejedl. Proč je syrová mrkev plýtvání? Protože beta-karoten je rozpustný v tucích. Musí se rozpustit v oleji, aby ho tenké střevo absorbovalo. Pokud ho jen syrově chroupete, nebo ho odšťavňujete, 90% karotenu projde střevy a vyloučí se. Chcete-li zdvojnásobit výživu mrkve, musíte si pamatovat olej a rozdrobení. Za prvé, nakrájejte ji nadrobno,
Snažte se ji nakrájet na tenké nudličky nebo plátky, nebo ji dokonce nastrouhat na kaši, abyste narušili její tenké buněčné stěny a uvolnili živiny. Za druhé, s dostatkem oleje. Mrkev je jedna z mála zelenin, která miluje olej. Nejlepší je vařit mrkev s masem, nebo dusit mrkev s tučným masem. Tuk v mase dokonale extrahuje karoten. Pokud jste vegetarián, nebo chcete pít mrkvovou šťávu, nezapomeňte do šťávy kápnout pár kapek lněného nebo vlašského oleje, nebo při jídle sníst několik ořechů. Zde doporučuji svůj tajný recept, tofu ve zlaté omáčce. Po uvaření mrkve v páře ji rozmixujte s trochou vody na kaši. Poté tuto bohatou mrkvovou šťávu nalijte na obou straně osmažené tofu. Ještě minutu povařte. Rostlinné bílkoviny z tofu a aktivační faktory z mrkve jsou tak chutné, že si budete chtít vylízat talíř, a navíc je vstřebatelnost extrémně vysoká. A nezapomeňte na tu zemitou chuť. Ve skutečnosti, pokud mrkev nakrájíte na plátky a nejprve ji opražíte na suché pánvi na mírném ohni, aby se odpařila vlhkost, zemitá chuť se změní na sladkou i na zbačiná. Poté přidejte olej a smažte, chuť bude mnohem lepší. Právě jsme mluvili o stavitelce brokolici, Bodygordovi špenátu a předákovi mrkvy. Další, čtvrtý druh zeleniny, je častým hostem v tradiční české bylinné medicíně a také dobrou věcí na našem stole. Je to batát, sladké brambory, nebo také rýmovník. Pokud předchozí zelenina pomáhá opravovat kosti a odstraňovat záněty, pak rýmovník dodává vašim kloubům přírodní lubrikační olej. Když manipulujete s batátem, máte pocit, že je lepkavý, a ta lepkavá tekutina, která se vám dostane na ruce, je obzvláště svědivá. Mnoho lidí tuto lepkavou tekutinu nenávidí a při mytí zeleniny se jí snaží všemožně smít. Ach, to je skutečně vyhazování pokladu za nic. Ta lepkavá věc je to nejcennější, co batát má. Tato lepkavá bílkovina se odborně nazývá mucin. Je to směs polysacharidů a bílkovin. Jakou roli hraje v našem těle? Představte si vaši kloubní dutinu. Mezi klouby potřebujete vrstvu kluské tekutiny, která snižuje tření. Pokud tato vrstva vyschne, třou se kosti o sebe. A to je opravdu bolestivé. Mucin z batátu, když je přijat do těla, může podporovat sekreci kloubní tekutiny v těle a také chránit naši žaludeční sliznici a obnovit elasticitu cév. Pro starší lidi může posilovat kosti a klouby, vyživovat žaludek a chránit srdce. Je považován za posilující elixír, který si mohou dovolit i obyčejní lidé. Navíc je batát obzvláště přátelský k ženám. Obsahuje diosgenin, který je prekurzorem pro syntézu hormonů. Má velmi mírný regulační účinek na zmírnění nepříjemných příznaků menopauzy, jako jsou návaly horka, nespavost a úbytek kostní hmoty. Ačkoliv je batát dobrý, je třeba dbát na dva problémy. Za prvé, co dělat se svěděním rukou. Svědění je způsobeno saponiny a jehlami šťavelanu vápenatého v kůži batátu. Řešení je jednoduché. Používejte rukavice při loupání. Pokud se vám náhodou dostane na ruce, nedrbejte. Rychle si umyjte ruce bílým octem. Nebo si ruce lehce opečte nad ohněm. Svědění rychle zmizí. Za druhé, problém s krevním cukrem. Ačkoliv je batát zelenina, má vysoký obsah škrobu a v nutriční vědě ho často považujeme za hlavní jídlo. Pokud tedy máte cukrovku nebo vysokou hladinu cukru v krvi, platí pro konzumaci batátu pravidlo: nahraďte jim jiné sacharidy. To znamená, že pokud si dnes k večeři dáte misku batátu, měli byste sníst o misku rýže méně, rozhodně nejeste rýži s bramborovými hranolkami. A k tomu ještě smažený batát, to je sacharidová bomba. Krevní cukr se prudce zvýší. Nejlepší způsob konzumace. Aby se zachovala aktivita mucinu, batát by se neměl dlouho vařit při vysokých teplotách. Doporučuji batát na páře nebo batátové pyré. Omyjte a nakrájejte batát, druh iron stick, s kůží nebo bez kůže, a uvařte v páře. Uvařený batát je měkký a lepkavý. Pokud nemáte problémy s krevním cukrem, můžete pokapat trochou medu s osmankusem nebo ho udělat slaný, posypat trochou mořské řasy a sezamu. Tímto způsobem se mucin nejlépe zachová a výživný účinek na trávicí trakt je nejsilnější. Poslední, pátý druh zeleniny, o kterém mnoho lidí možná nikdy neslyšelo, nebo si v supermarketu mysleli, že je to plevel, který nikdo nechce, se jmenuje klíčky bílé brokolice nebo klíčky květáku, klíčky zeleného květáku. Prosím, všimněte si,
že nemluvím o té velké bílé brokolici, ani o zelené brokolici, ale o malých klíčcích, které vyklíčili teprve před několika dny. Vypadají trochu jako mungo klíčky nebo řetkvičkové klíčky. Jsou tenké a dlouhé, s 2 malými lístky nahoře. Proč je umístit na poslední, nejdůležitější místo? Protože v posledních letech je to superhvězda v mezinárodním výzkumu proti stárnutí. Japonští a američtí vědci zjistili, že ve fázi klíčení rostliny, aby podpořili explozivní růst života, koncentrují všechny své výživné esence do malých klíčků. Klíčky bílé brokolice obsahují supersložku zvanou sulforafan. Možná si řeknete, že dospělá brokolice ho také obsahuje, rozdíl je v množství. Výzkumy ukazují, že obsah sulforafanu v klíčcích je 10krát až 100krát vyšší než v dospělé brokolici. Můžete si je představit jako koncentrovanou esenci dospělé brokolice. Snězení malé hrsti klíčků brokolice může do těla dodat tolik účinných látek proti stárnutí, jako když s námahou sníte kilogram dospělé brokolice. Co dokáže sulforafan? Dokáže přímo aktivovat cestu NRF2 v lidském těle. Zní to velmi akademicky. Stačí si zapamatovat, že je to hlavní vypínač pro ochranu buněk. Jakmile se tento vypínač zapne, aktivuje se více než 200 antioxidačních, detoxikačních a protizánětlivých genů v lidském těle současně. Dokáže silně odstraňovat oxidanty, které způsobují stárnutí kloubů, a také chrání pokožku před poškozením UV zářením. Tato vnitřní ochrana je mnohem trvalejší než používání opalovacího krému nebo užívání antioxidačních pilulek. Říká se, že jedno snězení klíčků bílé brokolice může poskytovat ochranu po dobu 72 hodin. Nyní v mnoha luxusních supermarketech nebo obchodech s biopotravinami v chladicích pultech se dají koupit tyto klíčky. Pokud je tam neseženete nebo se vám zdají drahé, ve skutečnosti si je můžete vypěstovat sami, stejně jako když jste v dětství klíčili fazole. Kupte si speciální organická semínka brokolice, ale nekupujte zemědělská obalená semínka. Rozprostřete je na vlhký kuchyňský papír nebo sadbovací podnos. Dejte na chladné místo, denně stříkejte trochu vody, asi za 5 až 7 dní, když vyrostou 2 listy, je můžete jíst. Je to úsporné a nejčerstvější. Jak je jíst nejúčinněji? U této křehké, nutričně velmi bohaté zeleniny. Ji rozhodně nesmažte a nevařte. Jakákoliv vysoká teplota okamžitě zničí enzymatickou aktivitu sulforafanu. Jediný způsob, jak ji jíst, je syrová nebo lehce ochucená zastudena. Můžete ji posypat na hotové nudle, jako byste posypali jarní cibulkou, nebo ji dát do sendviče, nebo z ní udělat salát. Já si ráno zvykl mixovat smoothie, 1 banán, půl jablka, hrst ořechů a k tomu lžička klíčků bílé brokolice, přidám vodu, rozmixuji a vypiju. Tato sklenice plná aktivních enzymů nejen doplňuje kolagen, ale řeší i problém zácpy. Dobře, přátelé, těchto 5 druhů zeleniny bylo představeno, jsou to brokolice, špenát, mrkev, batáty a klíčky bílé brokolice. Všichni si teď říkáte, dobře, zítra si to koupím, budu to jíst každý den a budu zdravý. Jen počkejte. Pokud jste jen jedli zeleninu, pak jste možná dokončili jen 30% práce. Často říkám svým starým přátelům, že oprava těla je jako stavba domu. Zelenina dodává ocelové pruty, tedy suroviny a inženýry, tedy katalyzátory. Ale pokud nedáte dělníkům plat, nezásobujete staveniště vodou a dokonce tam necháte někoho ničit, dům se nikdy nepostaví. Proto jsou následující 4 zlatá pravidla pro opravu duší tohoto videa. Pokud si nepamatujete předchozí recepty, tato 4 pravidla si rozhodně zapište do malého zápisníku a nalepte si je na lednici. Zlaté pravidlo 1. Bez cihel. Žádná diskuse. Zajistěte kvalitní bílkoviny. Jakákoliv dobrá zelenina dodává hlavně vitamíny, minerály a fytochemikálie. Ale kolagen, jak už název napovídá, je v podstatě bílkovina. Pokud kvůli zdravému životnímu stylu jíte jen zeleninu a tofu, nedotknete se žádného masa, vajec ani mléčných výrobků a dokonce se bojíte jíst olej. Pak vaše tělo vůbec nemá základní stavební kameny pro syntézu kolagenu. Říká se tomu, že zkušená hospodyně nemůže vařit bez rýže. Pro starší lidi se rozhodně nevyhýbejte masu kvůli strachu z vysokého cholesterolu, krevního tlaku a cukru. Potřebujete kvalitní bílkoviny, mořské ryby, jako je losos, makrela, sardinky. Nejenže obsahují bílkoviny, ale také omega-3 mastné kyseliny, které jsou přírodním protizánětlivým lékem a mohou zmírnit otoky a bolesti kloubů.
kuřecí prsa bez kůže nebo kuřecí stehna bez kůže, nízký obsah tuku, vysoký obsah bílkovin, jemná svalová vlákna, snadno stravitelná. Vejce. Jedno celé vejce denně. Je to nejdokonalejší zdroj bílkovin, který nám příroda dává. Nevyhazujte žloutek. Lecitin ve žloutku je dobrý pro mozek. Sójové výrobky, jako je tofu, sójové mléko, tofu kůže, král rostlinných bílkovin. Nejenže doplňuje stavební kameny, ale také obsahuje sójové isoflavony, které regulují hladinu hormonů a zabraňují ztrátě kostní hmoty. Doporučení. Ke každému jídlu denně si dejte kus masa o velikosti dlaně, nebo ryby, nebo sójových výrobků, plus sklenici mléka a jedno vejce. To je minimum. Zlaté pravidlo 2. Zavlažujte klouby. Umění postupného pití vody. Jak už bylo řečeno, kolagen je jako houba. Když je houba suchá, je tvrdá a snadno se zlomí. Když je plná vody, je měkká a pružná. Hlavní složkou kloubní tekutiny je také voda. Pokud je tělo dehydrované, tato houba vyschne, klouby se budou třít a chrupavka se stane křehkou. Mnoho starších lidí nerado pije vodu, bojí se častého močení, nebo čekají, až budou žízniví, a pak vypijí velkou sklenici vody najednou a pobleme. To je špatně. Když cítíte žízeň, vaše tělo je již dlouho dehydrované, buňky jsou již v suchém stavu, doporučuje se pít alespoň 1500–1700 ml vody denně, což je asi 7–8 sklenic. Důležité je pít malé množství často. I když nemáte žízeň, každou hodinu si dejte 2 nebo 3 doušky. To je jako kapkové zavlažování pole. Půda může skutečně absorbovat vodu, pití velkého množství vody najednou způsobí, že voda přímo proteče do močového měchýře a vyloučí se, tělo si ji vůbec neudrží. A naopak to zvýší zátěž na ledviny. Zlaté pravidlo 3. Zázrak noční regenerace. Dobře se vyspěte. Víte, že naše tělo syntetizuje kolagen nejvíce ne přes den, ale v noci během hlubokého spánku, zvláště mezi 23:00 a 2:00 ráno. V tuto dobu hypofýza v mozku vylučuje velké množství růstového hormonu. Tento hormon je generálním ředitelem pro opravu poškozených tkání a syntézu nového kolagenu. Děti díky němu rostou, starší lidé se díky němu regenerují. Pokud dlouhodobě ponocujete, trpíte nespavostí a v tuto dobu ještě nespíte, produkce růstového hormonu se prudce sníží. I kdybyste snědli sebevíc ptačího hnízda nebo brokolice, tělo nebude mít čas pracovat. Pro své klouby a pro svou tvář se snažte jít spát před 23:00. Pokud nemůžete usnout, zkuste si před spaním dát teplé mléko, nebo si namočit nohy, poslechnout si lehkou hudbu. Už se nedívejte na mobilní telefon. Modré světlo z mobilního telefonu potlačuje melatonin, což vám ještě více stíží usínání. Zlaté pravidlo 4. Vyhněte se 2 hlavním zabijákům, cukru a UV záření. Nakonec, buďte opatrní na 2 ničitele, kteří zničí veškerý kolagen, který jste si tak tvrdě doplnili. Prvním zabijákem je cukr, sladkosti, mléčné čaje, rafinované dorty a mnoho sladkostí, které starší lidé rádi jedí. Nadměrné množství cukru v těle reaguje s bílkovinami glykací. To způsobí, že váš kolagen skaramelizuje a stvrdne, jako spálený chléb, stuhlé klouby, ztráta elasticity vazů, skvrny na kůži a zežloutnutí pleti. To vše souvisí s cukrem. Takzvané rychlé stárnutí je z velké části způsobeno nadměrnou konzumací cukru. Méně sladkého jídla je nejlepší prevencí stárnutí. Druhým zabijákem je UV záření. Fotostárnutí tvoří 80% příčin stárnutí pleti. UV záření dokáže přímo jako nůžky štěpit kolagenová vlákna v kůži, když jdete ven. Nezapomeňte si vzít klobouk, deštník, sluneční brýle. Nemyslete si, že když je zataženo, není UV záření. Ochrana je nezbytná. Dobře, přátelé, tolik jsem toho řekl. Ale ve skutečnosti se tisíce slov dají shrnout do jedné věty. Zdraví nikdy nezískáte zázračným lékem nebo zázračnou zeleninou. Je to životní postoj. Je to kumulativní vytrvalost. Nemyslete si vždy na zkratky. Tělo je nejupřímnější, budete k němu hodní a ono vám vrátí další rok zdraví. Těchto 5 druhů zeleniny, které dnes doktor Novák sdílel, brokolice, špenát, mrkev, batáty a klíčky bílé brokolice, jsou zárukou na našem stole ve spojení s kvalitními bílkovinami, dostatečným pitným režimem, dobrým spánkem a kontrolou cukru a ochranou před sluncem.
Je to nejvědečtější, nejlevnější a nejbezpečnější plán obnovy kolagenu. Nečekejte, až vám budou bolet kolena a nebudete moct chodit, abyste toho litovali. Nečekejte, až se nepoznáte v zrcadle, abyste začali pečovat o sebe. I když vám je letos 60, 70, pokud začnete měnit své návyky už od dnešní večeře, nikdy není pozdě. Pokud vám dnešní obsah přišel inspirativní, nešetřete prosím lajkem, pokud máte kolem sebe příbuzné nebo přátele, kteří mají problémy s chůzí nebo rádi kupují doplňky stravy a zbytečně utrácejí peníze, prosím. Přepošlete jim toto video, pomozte jim ušetřit peníze a pomozte jim ke zdraví. Jsem doktor Novák. Zaměřuji se na odhalování zdravotních pravd. A jsem váš rodinný zdravotní poradce. Pokud máte jakékoliv dotazy ohledně kloubů, proti stárnutí nebo stravování, vítám vás, abyste zanechali komentář. Pokusím se vám odpovědět. Nakonec vám všem přeji dobrou chuť, dobrý spánek, pohyblivé nohy a dlouhý život. V příštím videu se uvidíme.